Takže čus lidi. Nazdar. No, jsem tu zase s Martinem a Já jsem trochu zabil. on se zabil, takže bod pro mě. Tak trochu jsem skákal. Já. I to ne. Skákání to je. Ují, no tak říkám. Hlavně neumírej pořád, jo. Ne. Odkud máš čtyřku? Jsem si koupil. A Odkud už mám asi taky jenom s 30 nabojema. Já tě určitě zabiju. ty mě O zabil. to se jakože nemusíš bát. No tak jako máš životů. Tak trochu 100. Jsem na 76. Tak už vylezte sakra vody. Já? Ha? Já nebo ty? Já. Je tak ty jsi v té vodě tam, jo? Já v žádný vodě nejsem. Takže ty jsi Aha. Nazdar. bazar. Nadar. Nadar. Tak ty chceš takhle. Tak to chce pomoct. Ne, já chci takhle. Kurňa, já nemám pistol. To je dobře. Ty máš celkem výhodu. Proč? Já nemám pistol. Aha, Teda to je jako dobře. zbraň nemám. Nemám zbraň. Da. Vlastně ne. Co to děláš? Mám 3 hápka. A pojď. Tak ty chceš takhle vést? Tak trochu vyhrávám. Jenom trošku, maličko. Teďka půjdu jinudy. No tak to... Teďka půjdu jinudy. Jsem skoro tam sám. Hej, tak to jsi co? Jak jsem mě mohl vidět? Viděl jsem tě prostě, já jsem měl 110 hápaček. Lol. Jsem vlezl do nějaké uzdravující vody. Da. Já tě budu kolíbat, Ježíšku, pánáčku. Hej kámo, ty máš něco prostě. Nemám heky, prostě to umím hrát. A to jsem nehrál Počkej, ty už jsi hrál tu pár mapu. dní. Hraju to. Víš co, kámo. Jo, hrál jsem tohle mapu. Ne, já jsem zrovna přebíjel. Headshot. Já ti dal zrovna hečo. No konečně si mě aspoň jednou zabil. Jednou, dvakrát. 3krát. Krát. Ne. Daj, kolik máš života? Právě že žádnej. A ty máš. To jsem zjistil taky. Já bych chtěl jít někam jinam, než pořád tady. Co ty tam kempíš? Co, ty kempr. Kdo umí hrát CSko, umí hrát CSko, takže dámy a pánové, teďka se díváte na profesionálního. A Jo, díváte se na profesionála. Na profesionála. v umírání. Ne. Sakra granát. Jen počkej, já si koupím AVPčko. Nepřežiješ ani 5 sekund. No těch 5 sekund možná jo. Ať si vyrobil šel. Domů. Jsem se tě bál. To je dobře. Tak
tam sakra vyskoč. A jdi do háje. Nevidíš, že sportuju? Ne, nesportuješ. Ježíš, to je tak krásný. To je tak krásný pocit, když pořád někoho dookola a dookola a dookola a dookola zabijím. Takovou radost by si měl mít i ty. No, já někoho zabiju. Já mám 43 HP a někoho ještě zabiju. A kde jsi se tu vzal? Ale někde. Máš speedhack. Co? Máš speedhack. Nemám. Ty máš speedhack. Máš speedhack. Napište mi do komentářů. Do háje jsem spadl. Teďka mi dáš ránu Teďka ti dám ránu. a zabiješ mě. A to je dobrý, že tu nikdo není. To je taky dobré. Ježíšku, panáčku, já tě budu kolíbáti. Jdu za tebou. A to je kde? No za tebou. Jaký tak pozorný? Bože, ty chodíš. Ježíš. Kam jsi zmizel? Kam cože? No, tak jako... Nechci se mi to říct, ale mám 66 let. To je dobře. Já už asi vím, kde jsi. Ne, nevím. To se úplně lekl. Sakra, kde jsi? Aha. Oh, jasně. Já jsem tě tam viděl, kamo. Slyšíš mě? Já neslyším. Tak to je dobře. Nechci ti nic říkat, ale mám 20 hapeček. A kde jsi? A to znamená to, že jsem tu, hej. A vlčko, jo. Jej, s tím AWPčkem ty umíš. Ale Neumím právě, hele. jak chceš, No, učím jak se. chceš. Chceš umírat, tak budeš umírat. Protože si zapnu ABčko. Kde jsem? Já bych rád odsud vylez. Daj. Jak ty víš, kde jsem? Tady. Ok. Chceš umírat? Budeš umírat. Tak ještě to nějak řek. Drž pusu. Když ty AWPčko, tak já ne AWPčko. Když ty ABčko, tak já taky ABčko. Říkám AWPčko. Ale říkám ABčko. Tak jdi do háje. Tak hele fanoušci, jestli ho vidíte cheatovat, tak jděte do háje. A řekněte mi to. Nebojte se mi to říct. Dobře, tak já... Právě si narazil na největšího AWP